No, víc lidí, 19:30 je Zuzka, to máš. Tak to máš, protože prasklý další okno, že jo? Asi jo, vůbec. To by ho zabil, ty vole. Mi to řekni teď. Jej, cenu jsem mohl, jak si daleko na tou motorkou. Jo, to jsem slyšel. To jsem neslyšel. Počkej, myslíš, co jsi slyšel? Já nevím. To řekl on, ne já. Aha. No, z tvojí erární zatím nijak. Dneska jsem přijel a celý den jsem byl takovej povaleč. Ale zítra bych mohl vzpomínat baterku. Nicméně na mojí motorce Já jsem chci si čet. zničil ráfek. Já Ty chci vole, čet. ty vole. Kupuj si normální motorku, na který budeš týden, ty Ale vole. jsem dělal to, co A tak měl. on to dělá schválně, že on potřebuje potom jako money od tý, že jo, od pojišťovny. Jo, řekl mi v Ducati 23, no. A když jim potom řekl, že to chce na pojišťovnu, tak to bylo 46. Tak to není úplný náfek, ty vole. Kolik stojí ráfek? 23 přední. 23 talířů, jo. Počkej, ten nesmysl, ty vole. No tak když koncovka výfuku stojí 50, postavy z 80, řekl mi 23. Jo, to bylo dobrý. To máš lepený ze zlata, ne ty králo. Já jsem projel díru dvakrát, no, jako bohužel, jako ne moc velkou, ale byla velká, jako cítil jsem, že jsem do ní zapadl. A právě když jsme přijeli do Františkových lázní, tak se mi začali kluci smát, vole, že mám zase poničenou motorku. Nicméně, já přemýšlím, že to jako udělám, že jsem projel díru, zabrzdil, spadnul napravo, abych platil jenom jednu spoluúčast. A co máš s pravou stranou, prosím tě? A tam to mám za to kilo, že jo? Tak ještě to ze záznamu, jak je to dobrý. Jo. Jmenuji se Jan Číska. Jo, přesně. Jo, Jedno a píšu tady povinný ručení tipsnu, na toho, vole. Ježišmarjo. tak zdravím všechny z Aliance. Je tady nějaký pojišťovák, prosím vás. Jsi na Blacklistu, ty vole, ne? Nejsem, já byl Tak. do teďka čistý, ty vole, víme. Já byl do teďka čistý. Ale od té doby mi to začalo padat, no, z minulého roku, nebo tenhle rok, teda, Tak, pardon. dobrý. Ahoj lidičky, zdravíčko, zdravíčko. Tak jenom než začneme hrát, už jste asi poznali, je tady Milan a Guláš, takže čus kluci. Čus všem. A chci vám jenom tady ukázat následující, co se pro vás jako chystá během 14 dnů a ukážem si zhruba datumy, jak jsem to tak jako nastavil. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5 a tady ten se mi dotáhl před chviličkou. To vidíte, 20, 27 to bylo daný nahrávat, takže to se mi dotáhlo. Takže máme tady 6 komentovaných replayů a budou ob 2 dny, takže se máte na co těšit. A půjde to. První bude KV4, 268, pro G, to na to se musíte těšit jako svině. KV4 tam mě překvapil, pardon, E4 tam mě překvapil jako prdel. 49, ty vole, umurdovaný pravý tlačítko. A tady frajer dal největší damage. Teda největší damage má Newman, ale frajer dal mega damage tady. Takže na to, tohle půjde úplně jako poslední. A začne to zítra. A bude to 9., 11., 13., 15., 17. a 19. A tady už se zase v tomhle ten víkendu uvidíme. Takže abyste mě měli plnou hlavu prostě během těch 14 dnů, takže je to super. Tak jenom abyste věděli, jak a co vás čeká. Protože dělat soutěže na Instagramu o to poznej stroj nebo poznej mapu nemá smysl, protože já absolutně netuším, jak tam budeme s internetem a tak. Třeba budeme otrávený ty vole doplňovanou vodou, jak mi bylo řečeno od Milana. Ano. A potřebuji slívku se sebou. Takže jo, Miláčku, prej, máme si vzít slivovici sebou, říkal Milan. To vypálíme ještě přes noc. Koupíš No. tam za to všechno, jo, za slivovici. Cože? Říkám, koupíš tam všechno za tu slivovici, jo. Ne, to je prej dobrý. Jak jsi to říkal, natrávení a tak, nebo jak jsi to říkal, že to rozbíjí. Mikrobů, no. Jo. Takže to zabíjení červů. Viru, pardon, těch viru. No, no, no. A vidíš, že Abyste to vzal metrový červ. No. Takže takhle tohleto je momentálně jako naplánovaný, že zítra vyjde to a potom o 2 dny to vyjde a ať máte na co koukat. Dobroš, tak tohle můžeme zavřít a jdem se pustit na vodko. Milane, kolik je litrů potřeba sebou? Aspoň půl litru, no, na jednu nohu. Cože? A 2 deci na péro. Ah, ty kráso, no tak to bude Ne, to hustý. stačí jenom, když smočíš nebo přivoníš. Tak to je super, tak to si užiju dovču, ty vole. Pán zase na pokoji, jo, s klimoškou. 15 litrový demižon, vole, slívky a nic jiného.
Tak, já teda pozvu ještě guláška. Tak, guláš je tam. Jdím na dvojce, jo. Honzo, nech se překvapit. Zdarec, ahoj, ahoj, ahoj. Tak, všechno máme, všechno máme. Trojky, trojky, jako minule. Prosím. Tak, Milánek nic jiného nejezdí, on je v tom. Mám čtyřky, vole, Hecera, to je moje nová modla, pánové, tyho. Počkej, já to normálně nedělám, ale jakož teďka sedu na 14 dní vyklidnit k moři, tak ukaž, co tam mám za čtyřku já teda. Mám tady Sentinela, mám něco vůbec vytuněného? Ale mám tady B2 vytuněnou. Jo, to je nechutná. Jakože nechutná v čem způsobu? Jakože je dobrá, že mě permanentně sere, když první hraju s trojky. Hele, na, mám tam tyhle posádku z Ekila, kámo, pojď. Co je lepší, Sentinela nebo to, no, to asi jedno. Teprve je to braný jako Heavina, že jo? Ten Sentinel je asi lepší guli, než ta 14 TP. Takže my tady fakt jako budeme drandit, počkej, počkej, já tam mám jenom APčka, to bude asi marný, že jo, s těma APčkama. Já je tam mám taky, třeba nemám tam ani opravy, počkej. Tak to počkej. To proč to má tolik nábojů? No dobrý, víc. Tak jsem zvědavý. Mám ho tam, hele. Mám tam bino, mám tam binokuláry, mám tam ventilaci a mám tam nástroje. 60 000 goldy, jo, ty vole. Prosím. Měl za pár goldů 60 talířů, toho jsem ty nelatil. Hele, tady kozy dělá pojišťováka, tak kdybys Milana nepotřeboval. To nechceš, ty vole, zkrachuješ. Co se tady... Jo, co já bych si tak z domova ještě pojistil. Pojistí si prosím tě Tomáše na blbý keci. Ten zítra přepadne přes to a přes závěr. Co proved chlapec zase? Ale to je. No, Milan má asi prodáno, dneska jsem asi prodal Milana, ale Tomáš tam zaperlil. Jo. Ty vole, tak uvidíme. Ježiš, to bude osuda, ty vole, čtyřky, já... Vůbec nevím, jak se to hraje. Tam tady bude King Milan. No, když jsi hrál proti pětkám, tak ne. A on Hecer je jako čajíček z boku. Ale jinak dává 300 pádlo, když se trefí, ty vole. To je no, jako... když jsi ve čtyřkách, tak jsi nepůstřel nejít ze předu, ty vole. No, to ne. Milan si pojistí poskytování faktur. Píše kukla. Já to bylo dobrý kukla. Erej, pal. Vezme na topu. Hele, můžu pojistit akorát části těla, popřípadně malé objekty. Jo, ale těch malých objektů by se našlo víc. Jeden, ale ten nemusíš ani na moc. Ten možná bych ho pojistil na ztrátu, to tak vypadá. Na úpadek. Hele, Václav, ještě jsem tu šestku neskoušel, ještě jsem ji neskoušel. Já víš, že když tyhle ty premiáčky nebo tohle, tak tomu chci věnovat trošičku jako větší čas. A ne s tím jako zrovna trolit, chci, abych to trošku ukázal, ten stroj. Vy máte takový OP stroje, ty vole, takovou šitku ještě s bradavicí napředku, ty vole. Fuj, jdeme dolů do uličky, anebo si na ně počkáme vpravo. Jedu doleva. Dobře, tak jo. Ty vole, 2 vteřiny to nabíjí, ty vole. No tak já nejvím, že tě budu tlačit a možná, vole, si budu prosit volano, ty vole. Kámo, jedeš? Hele, ty jsi ale mega hnusnej, víš o tom? Ukaňkovi, jak jsi krásnej. Ale on je hnusnej teda jako. Jo, já jsem úplně fekál, to je, jak bych ho viděl v reálu. Fuj! A to dělíčko? Jo, pecka, a pecka. A co je hnusný, co je vedle něj, takový nedomáš. Ty je tak hnusnej, že bych mu ukradl motorku, ty vole. Kdyby si na ní nevodil, takže to je pohodě. Je, to je pravda, já bych na ní asi nevodil. Ale já bych si najmul ty 3 týpky s dodávkou. No. Ale dneska jsem dostal konečně info z baráku, že nějaká paní z balkónu v 3:30 viděla, jak tam napříč mojí motorce stojí, ale bílá dodávka. Hovno, fakt jo. No ale nepamatuje si, co to bylo za model, nic. Ví, že byla bílá, že to bylo v 3:30 ráno. No jasně, těch tady jezdí 3 500 jenom, že jo. Jasně. Ale aspoň mám čas. Hele, a nebyl to třeba Renault a neparkuje v Níšku? No, trošku jsem podezdíral. Jestli měla majáček, tak jsem to já nebyl. Tak kdyby měla majáček, jsou to Benga, byl bych asi nejradši, ty vole. Ne, tak kdo tam koukne? Já ne, vole. Ty máš, ale tady jede AMX 40. Au. To tam ani žárovku, ty vole. Čekaj, já tam mám bino. Hlavně nečekaj, že se ti rozsvítí žárovka, jo.
Já tady mám čtyřperkovou posádku. To si dělá prdel, vole. Já tam jedu. Hele, hele, mám ho. On mě spotnul, jo, ten had. Hele, asi tady člověk by měl být agresivní, ne? Já nevím. Jo, ne? Ano. Máme být agresivní? Ty jsi... Zatím ne, protože to je 2-0 a oni tlačej. Ty jsi tady doma, hele, hele. Já bych se měl vrátit, ty vole. Chyba to má dobrá. Já jdu na halda, vole. Hele. Já nemůžu nic trefit, mě ty rány padají, ty vole, úplně strašně. Já, ne, no, hlavně já to neprobějím. Pojď, vyjede tam, hele, vyjede tam. Já nevím, jestli má být to, protože většinou v těchto bitvách vyjedeš asi že ne dead, že jo, protože my všichni dávají pomálo, ale mnoho. Ale furt. Ty vole, tak jedu, no, dobře. Už nás se budem vracet, ty vole, hele. Ne, tam to udrží kluci. Zapnu bino. To pomůže, do prdele, Stuart. Jedu. Jedu na Stua. Ale on zrovna musí vykouknout, ty vole, s tím Stuartem. On tě spotnul? Mě taky? Já nevím, já nemůžu žárovku, vole. Ty to sravím. Počkej, ty tam nemáš nabustěnou posádku? Hele, Stewie jede. Už mám na auto aim, vole, a jdu to dráždit. Vole, pěkně to zaták, frajer. Tak kam je probil? Chci trefit ten kámen. Na kámen 1-0, frajere. Kamo, já ho neprobijem, jo, tu 40 s touhle penetrací. On je tam dobře zaúhlenej, dám tam vitamín, vole, tak uvidíme, jak to dopadne. Dám tam vitamín. Já tam mám taky vitamín, vole, je mi to víš čemu, k prdu, vole. Nekonečně. Co jsi, Milánku? Tučko. Au. Tučko nahoře v těch horách, po druhý. Zůčko nahoře v horách. V jakých horách, ty vole? Výborně. Hele, hele, Stewie. Pěru, že tady chcípnem, ty vole. Nechcípnem. Když říká, hele, pravá je dobrá. Já mám 267 damage, je to hodně nebo málo? Já mám 0, je to hodně nebo málo? Ale já teď nevím. A do prdele, musím jedu na to, Stewie, jo. Tak já jsem. Ach jo, ach jo, ach jo. Já ho nestih. Mrtvolka! Dostávám ze zadu. Vidím Arty. Dostal jsem munici, kámo. Ty vole, skládá mě jenom na pásy, je to dobrý. Ty vole, ten... Au! Ale to bolí od něj, ty vole. Je tady ještě malý hajzl? No. Ne, neprobím to ani vitamínem, ty vole. Oni nehrajou ty univerci tamhle. Jako pomůže mi někdo? Ne. On mi dá za kilo, ty vole. Toho nahoře bych asi, jo. Tak pojď. Dík. Arty na mě, no nějaký TDčko naproti nám přímo, Majku. Já ti neříkám, to mě zabilo. 645, kámo, já mám 645, to četím M-ko, vole. Ses posral, no. Já měl dneska 17 s tím headsetem a M-ko nebylo. Hele, oni jsou proč naši nejedou, vole, proč jsou zakepený, vole? To jsme asi moc jako nedali, bych řekl. Já si myslím, lidi, je 645 dobrý, nebo hrajete někdo z vás, já vůbec nevím, jestli je to dobrý nebo špatný. Tak je to dvojnásobek, který HP, tak to asi dobrý je. A hele, mě to bude drahý. Ty vole, vlastně, ale taky střílim vitamíny. Zdravím, ahoj všichni, ahoj. Kdybyste mohli dát něco chlapáckého, třeba jedničky, ne? Možná přijde i kouzelník, hele, možná. Ty vole, měli jsme dát trojky na rozkuřbu. Hej, já jsem si říkal, ty vole, já si dopojím, jestli mám nějaký trojky. Já tam asi nemám. Ty vole, Gulu, je to vím, že to máš, to jsme spolu hráli. Jo, Honzo, vidíš to, ty vole. Počkej, tak já mám vlastně tady. Vrací se mi to nějak dlouho do té garáže. Já mám tady drž kuř, tohle. Ale to je jako mega drahý. No ty máš flusátko, viď? PZ2.
PZ2 je. Jo. Tak ty vole, já teď nevím, jestli si ho mám vzít taky. Ale musím vzít tohle, vole. Ale počkej, počkej, já potřebuju, ty vole, co to vůbec je? To je light, ne? To je light? No, myslím, že to je light, jo. Tam snad ještě není heavy, ne? To není light, ne? No. Nebo jo? Light. Je to light. Jo, je to light. No, lightery ale nejezdí, že jo? Počkej, tak co si tam, počkej, já co si tam dám, mám tam optik, mám tam optiku, stabík a přemýšlím, jestli tam mám dát ten vertikál, anebo co tam mám dát, ty vole? Já můžu hledat, kde mám všechny maskovací sítě a mám i na tohle maskovačku, ty vole, tak si můžu hledat. Ty vole, že bych tam dal taky maskovačku, jo, bude prdel, dám tam taky maskovačku a jdem do toho teda. Tak to bude prdel. Můžeme vytvořit ploštici, ty pojedeš dopředu a já pojedu zezadu. Ale se... co to je ty vole za hantec, ty vole ploštici, ty vole, co to je za tvar, mi řekni. No, že se mu nalepím na prdel a budu couvat a on bude střílet dopředu a já dozadu ploštice, jo, ty jo, vole. Lepí na prdel, chápu. Klasika, kvůli nikdy jsi nehal ploštici, ty vole. Ne, tak už chápu, proč na tom skvoši byl furt za mnou. Ty to dělal na koníčka a zezadu zepřed na ploštici, ještě ne. Ne, ty jsi to ještě nedělal na ploštici? Ještě jsem nebyl s Milanem na ploštici. Zdravím, zdravím. Ty co máš, vole? Mám tady 400 goldů, kámo. No jasně. To bude drahý. Já že se vysypeš komplet. Tyba, to by bylo přes 200, to se mi povedlo. Jako všech 400? No, nabití, no, kecáš. My jsme skončili na konci jednu hru, mám to stáhlý. Z PZ2 je, já to do něj vystřílil všechno, on do mě všechno. Ale on vyhrál na cap, že já do něj nebyl jsem schopný se rozjet a sundat ten jeho cap, i když jsme byli oba dva, tak já do něj trkal. Tak my máme jedničkový děla, že jo, takže jako... Musíš na blízko. Tak, jako vole. Poškození 11, průbojnost 46. Asi potřebuji pojištění děla, ty vole. Ale nás neprobijou, nebo probijou? No, pozor, ty vole. Tady by neměl nikdo. Mě, ty vole, to je debil, mě můj trefil ze zadu, chápete to? Jo. Jo, tady tě probije Art, BT7 Art tě probije do hlavičky. A ty stíhači. No jasně. O, ty srabe, ty vole. No tak já právě jako čekal, víš, to je statistika, teda... no o, hele, marder. Statistika. Ty vole, statistika a ploštice, ty vole, s kým já jedu, ty vole. Počkej, necháme ho věct. Jo, jo, přesně, teď už se nás nebude bát. Jsou vlevo, jo, jsou vlevo. Já vím, sorry. Tady, v pohodě. No jako v pohodě. Tanku, já ti použiju jako štít, jo. Ale já mu tam nakouřím takhle, on zase zajede. Tady bych tam, ale už jedu. Ty vole, tak tady, pojďte, pojďte, já jdu doleva, jo. Oh. Co se... To a jedu za tebou. Co se děje? Na koho se střílí? Na všechno, co se hýbe. Jau, ten marder je svině. Vlevo, vlevo. Dobrý, udělávám. Ty vole, nelep se na mě, ty vole. Ty vole! Co dodělat tady to? Ty vole, tomu člověk musí... A ne! Napravo! Ty vole, napravo, hoši! Jo, to na mě kouří, ty vole? Sorry! Ty jsi to na mě hulil? Já mám 6 hábek, jo? Jedu! Ne! Dobrý, netrafil mě! Kdo má kolik hábek? Já mám 6. Nebolíčka tohle. Bacha, jsou tam ty dva stíhače. Jo, koukám ani. Já si z tohle rozbiju myš, kámo. Mám spot 1. Yes. Zdravím, ahoj, ahoj. Ne, nevidím. Já jo, ale musíš se jít pro ránu, kvůli, jak to nedělej. Jedu. Já mám rozbitý dělo, ty vole. Jsem to říkal, pojistí si dělo. Přesně jsem to říkal. Já mu zkusím dát. Dej mu. Se zadu. No já, ty vole, ještě si tam nejezdí. Říkám, nejezdí mi tam, ty vole. A ty jako nekoukáš, nebo něco? Vole, tady přijel jako loktus, jako. Jako koukám, no, dopředu. Mě nakonec mě popravil Milan, ty vole. Ale, smrděl jsi. Vrjele, smrděl. Jak mu to tam... Hele, smrděl, prosím. Doufám, že to budeš mít drahý, chlapče.
No, tak zatím jsem jenom pouze na 280, ty vole, nemám do toho střívat. Ty vole, mám rozbitý dělíčko. Kamo, ten celý násobník se... Tank, vole. Dobrý, mám 443. Já mám 265 a pak Milan. Takže bohužel. Já mám 5 kilo a guliho, ty vole. Čus, ahoj, ahoj. Tak bychom zase mohli třeba nějakou pětičku, ne? Ty vole, pětku snad nemám vůbec pojízdnou nějakou. A nevím, jestli do toho chci jako zase takhle investovat. Kolik mi to stálo? Pohodě, 52 tisíc minus. Pohodě, 11 do plusů, dobrý. Taky plus. Dáme ještě tu čtyřku, ta byla taková smolná, bych řekl. Počkej. Všechny byly smolný. Vytuním ještě, ty vole. Tak, jo, ta čtyřka, jo. Tu-tru, tak já mám tady tohle, a ta nebyla špatná, ta. Počkej, já si ještě vezmu, ona nebyla úplně jako marná. Ona byla dobrá, ona dinga. Jako, v desítkách se držím u Majka, ve čtyřkách se držet pouze u Milana, no, jako. Hele, jsou jeho vody. Hele, teďka prostě malý týry, no, tak celou dobu jezdíme desítky, osmičky, devítky. Tak jsme se nechali zlákat, prostě on řekl, že má nabušenýho headseta, tak prostě... Že no, nabušenou mám PZ35S, to je dobrá, jako. Tak jsme si řekli, že se podíváme do těch, jako, nižších vod. Čau, Denisi, tak... ahoj. Děkuju za odběr. Čau, Ludovíte. Mhm. Miláčku, můžu tě o něco poprosit? Ty vole, já proč to vlastně tak dlouho? Jsem nedočkavý. Děkuju. Tak. Hele, Miláne, co bys mi řekl ještě o Tunisku? Na co si mám dát pozor? Na prachy. To mi dneska říkala máma. A já říkám, v klidu, mami, já žádný nemám. Hele, křičej česky, protože tam jezdí hodně turistů, takže budeš se podle mě jako otáčet, i když nechceš. Protože budu na tebe mluvit, ahoj, jak se máš, ty klasiky, občas podle mě už umějí asi jako lepší věty. Budou jako tím zvedni ruce a dej prachy. No. No, budou možná drzí, no, budou ti motat šátky, strkat věci do ruky, jakmile si to vyfotíš, budou chtít peníze, prostě oni jedou všechno na turisty, no, ale mají v té zemi hovno, tak nedivme se, ale... Že jsi z ní dělal stranu, naposled jsme říkali, že jsme z Islandu nebo z nějaký divnou země, z Aljašky, to neuměli vyslovit. Fakt? Něco takovýho. A oni byli fakt teda otravní, jako extrémně otravní. Kámošovi tam motali šátek, tyhle takový ten, co mají ty nomádi. No. A chtěli fotku asi 10 dolarů, tyhle úplně, jako když jim řekl, že to nechce koupit. Hovno. Ale až někdo bude šťourat, vole, nožem do žeber, vole, tak moc neodporuji. Nevím. Mají tam tři prděle fejků, který se prodávají krásně na ulici. No jasně, to kámo, no tak to je jako, tak to je standard, no. Adidas, jako úplně bych nevěděl. No, ale ono se tam vyrábí, že jo, ono se tam vyrábí, ale vím, že někdo mi ukazoval, že si přivez tuniskej národní dres a myslím, že tam byla Puma a měla vzadu dva ocásky, ale férovi dva ocásky. A jmenovalo se to Plima. Ne, Puma. Jedu do města. Já to doprudí doleva. Kluci, vole! Kde jsi stál? Kde jsem se rozjel, ty vole. Přesně, hele, Milan. Milan kámoš. Ona je tak nahoře, je to kempárna, že jo? S Milanem se ale panečku dělá biznis, ty vole. Lepší je prostě odejít, tady příště standa. No to jo, ale když tě chytnou, ty vole, za ruce a za nohy a držej tě. Ty vole, neříkej, že jsou až takhle drzí, ty vole. Ty vole, si mám tvojí kreditku a projíždějí, ty vole. Takže kukla, jo. Kukla a jeho gang. Tak aspoň víme, kam kukla jezdí na prázdniny, vole. Vždycky na dva měsíce se ztratí, vole. Ale Denis, to ti slíbit úplně nemůžu, jestli vydržím. Ty vole, počkej,
To si děláš prdel, kde jsou. A oni jsou tam zleva, stejně jako my pojedeme, no. Už já tady mám, vole, nějaký něco tvrdýho, tyvo, nemůžu to probít. Jo, jo, kámo. Víš co, ty vole, pro mě jsou ty tanky, tady má, jak je neznám, ty vole, španělská vesnice. Jau. Tak tyvo, já jsem asi garáž. Teď jsem asi udělal chybu, prostě. No, ale zásadní, vole, nás tady vyjeli všichni, vole. Jo, kdyby jsi dělal kvůli ploštici, ty vole. Jo, přesně. Já nemám tank na ploštici. Ale Hecer. Tak ten je jasnej, ty vole. Milane, potřebujeme pomoc. Hecer je tvůj. No ty vole, jděte si dát nechat ránu, vole. No určitě chci, vole, od něj tu mošnu, že jo. On mě možná, víš co, on je nahoře další pach, no, ty vole. To cože? Jak ho vykouřil? Ty vole, tak já jedu, ale pojďte taky, bacha, jedu. Dobře. No. Vy jste v Liberce, vy jste nejeli, ty vole, já jsem to viděl. Já už jsem byl dávno, ty vole, do garáže. Ale mají furt nejistu, ne. Nepustil nejtánka, furt nejistu. Vole, že jsem tam jel, ty vole, příště jdu taky. Ty říkáš mi něco a stejně blbý jako já, vole, to postává ráda, nerajem. Ale jak dostávají, ale pecky ne. Tak... Jako bys ho neznal, vole. Ale právě, měli jsme počkat, přesně oni by tam vyjeli tady ty dva týpci, my bychom si dali ránu, ale jako sfouknul si pěkně tam tu B1, to jsem zjistil. Jako, hezky si je nakrvil, frajery. Mohli mít nulou, takhle si je pěkně nakrvil. Ty vole, naše báze asi praská. Pohle, já se vracím. Tato bitva asi není úplně vyhraná. Oni mají hodně ty stewardy, ty vole. To jsou sračky. Jenom střílí rychle dává za 50, to možná. No jasně, ale když ti rychle dává po 50, tak je taky příjemný, že jo? Tady odsud se mi nelíbí ten stíhač. A, kdo ještě? Vysavač, Lux. A, čus, čus. Zdravíčko. Díky za follow. Já ty tam vůbec neznám, co tady jezdí, ty vole. To je džungle guli, ty vole. Ok, jak to teďka rozbiju tím binem, ty vole. No. No neříkej mi, že tady kluci mají vytuněný posádky, ty vole. Tohle budeš se divit, ale kolikrát si otevře těch frajerů ty účty, mají s tím tankem třeba 3000-4000 bitev, ty vole. Tohle vypnem, tak a pojď. Tyhle ty týry jezdí největší úchyláci, mi přijde. Jako třeba? Můžeš někoho jmenovat? No, úplně nechci, protože nemám na čem jezdit. Neboj kvůli zajezdit. Ale mámo. Ty vole. Jo, vidím s tím. Tak já už teď jakoby vyhlížím novou, no já bych to stejně asi nedal, tak doufám, že vole, co nejdřív to vyřeším, vole. Jak si myslel, že to je nedostřel, ty vole. Ty vole, tak ono to lítá, jak to lítá? On je hrozně rychlej ten hajzl. A říkal si, vole, že Stuart je na hovno, ne to říkal vlastně Milan. Je to stráč, věřme. Tak mě teďka ukroutí, ne, Fred? No. Jo, na pohodičku. Máš na lidský ty vejfuky ze zadu. Já, ty jsou hustý, co? Já vždycky, když se otáčím a rozsah, čekám, že to dělá pšum, pšum. A ono hovno. A čau, Bitafy. Ahoj, ahoj. No, jsou to takový ledáčci, no. Tak víš, že kdyby si to s tím tankem udělal v originále, tak jsi tam měl vymlácenou posádku. Vole, ty víte, vole. Nauduj se pěkně. Jak si myslíš, že se schová, ne? Jo, jo. Chtěl bych to úplně někam jinam odsaz. Tak koukám, že na to, že to dělo má ty vole 20 cm, ty vole docela přesný na dálku. Tak ono s tou posádkou asi prostě. A s APCR-kama. Jen
se nestyď, ty vole. Já se nestydím, já se nestydím. Ale počkejte, až uvidíte ten poslední komentovaný replay v příští pátek, tak já nechci... Honzo, apeluju k tobě. Napiš tam něco o hítech, respektive o goldech, tak ti to smažu, fakt ti to smažu. Nech toho kluka žít, ale až vidíš, co zahrál, tak se posereš úplně, vole. Ale vykašli se na ty hity. Teda na ty komenty. Fakt, Honzo, vykašli se na to. To už je on. To udělal. No, papáníčko. Ale čím, jak si nedělá vůbec hlavu s tím, že by se měl úhlovat proti tomu tanku? Prostě zastaví a mele to. On tady má letadlo, že jo, toho kraje. Máš 8 set aspoň. On si po chviličku si... Hele, mě někdo páře do prdele? Mám 770. Tohle už bude M-ko, kámo. Nebude. Ne, ne, prosím. Máš 4 kily, takže něco by tam být mohlo. On mu, on mu píše, cože? Still believing cap? Hovno. Dělej, věď, tak. Věď. Na kolik mám kvůli, vlastně ty máš 429. Počkej, nemůžu, jak nekoukám, kecáš, protože to komentuješ, takovýhle věci. Takže kecáš, Honzo, vole. Kde je? Ne, on to fakt kepnul. Ej, udělat ty, on vole. On je tamhle. A zabil. A tohle bylo zábavný, a tohle necháme i ze záznamu asi. To si děláš prdel, tak mě otrásku, jo? Jo, jo, to udělá vždycky, hele. Prosím, to mi, to jsou nějaký ty vystřihovánky, nebo něco takovýho, že jo? Uh-huh. Tak to mi, jak tam umřel, to mi můžete ještě poslat soukromně, já to vystavím. 707, jde, no. Ale to Honzo, to nevím, jak to tam máte podělený. Hele, cože, dvojka jenom, jo. Jsi to říkal, to je hrozně málo. Tohle jsem silnej. Tak počkej. Kluci, já už nevím teda, ale. Tak buď si vemu mikromauze. A nebo si vemu svý pošuky. Já počkám, co si veme Mike. Ty vole, vlastně, ploštici, vole. Tak jestli ploštici, tak chlba, ty vole. No tady je nějaký tank, co to je? TKS, Z, N... Ne, to si nebe. Vem to. Ne, dobře, vem si to, ale dávám ti 5 vteřin. Počkej, já si chci něčím zahrát do prdele, já nechci být úplně jako vyjet. Hle, já nic nem... Hle, vy myslím, já tam nemám ale nic ani jako, že bych to měl vybavený, vole. Tak jsem to TKSO, na slepce ho vám. Dobře, ale 50% posádka bez ničeho. Typovačka, jak dlouho vydržím a kolik budu mít damage? 113. Ježíš, ty budeš mi taky konečně hnusnější tank než já, jo. Hurá, konečně doma s odpolední, hele, tak super. A se můžem opýtat, proč hrajete malé týry? Hele, jen tak prostě pro prdel, protože vlastně celou dobu hrajeme to a vlastně já s malý týry nehraju měsíce a měsíce. Tak tady to je odpad. Co to je, ty? To hrajeme jako jinou novou hru. Fuj, ty jsi fekální. Tak tomu... tak to nezapomněli ti dát tu mapu, to dozadku líbilo. Jo, to jo, to musel se dozadku líbilo. Jsi dobrý ignorant. Nevím proč, ale OK, asi jo. Čau Kubo. Nula damage. Jo, vy mi fandíte, pozor, vy mi fandíte. To ten prťavý. No ale Majku, kolik tam máš stanu posádky, 6? Cože? A nebo táčí se ti jeden řídí a pět tlačí, vole. Kámo, já ti říkám, že než do toho nastupujou, tak pijou lek tvar, vole, nějakej. Sorry, abych ti nepřejel, ty vole. Ale, co to je? To je hrozný kekel. Hele, já někomu dělám vozejk, ne? No, vypadá to, jako kdybys mi vez munici, to je všechno. Cože, ty vole? Kdy si dávno tohleto... Kámo, mě ten plot rozhodí úplně. Já se divím, že se nezastavíš, protože se nerozbiješ vůbec. Co oni mají? Dvakrát FCM. Hele, takže tohle asi nemá pancíř, to. Ne. A nepotáčí se, věž, dostaneš tak dvě a končíš. Takže, ale zase střílíš docela dlouho, bych řekl. Musí tě trefit, vole.
Ty vole, ten rozptyl. Pojď tohle tví, ty vole. Kvůli bacha, oni teď se naučili střílet z boku, mezi těma barákama. Ty vole, ty zas tak si nikdy neměl, ty vole. No tak máš teda strach, to je škoda o něj přijít, jo. Asi jsem mrtvej. Já nemám opravy, jsem úplně mrtvej a jsem úplně... On mi dal jednu ránu a jsem... Mám půlku členů posádky mrtvejch, vole! Tak když tam máš dva, vole. Ne, on mě tam, to se netočí, ty vole. Ale jako, chtěl bych v tom tanku jet, ne? Nabíjíš, střílíš a zaměřuješ všechno v jednom, ty vole. Tam tahá rukama, nohama, ten frér neví co dřív. Co se to tady děje? Já... Kámo, tohle bych nepřeexpil, nikdy v životě, nikdy. Tak ono zase potřebuješ hromadu expů na to, ty vole. Kvála hudka, ty vole, ti tím obor, nevíš. Jako asi s nabušenou posádkou, to bude easy stroj, jako. Možná jeden z mých oblíbených. Já tam asi najedu, ty vole. No už ne, asi ne, no. Co to jedou? Já asi musím být support, že jo? Kámo, já jsem tady lapený úplně v pasti. No, zleva. Oni pušou tu levou, já jdu pomalu dolů. Než tam dojedu, vole, tak to tam pokryju. Jo, se vracím. A chapecku! No ty vole, opatrně kolem mě, já ji nerozhodím. Ty vole, co se tam nakrmil, ty vole. Já jsem to tam nakrmil. Ale když vystřelíš něco, ukneš metr. Hele, ještě mi to spotnou, kluci, jo. Jo. Nechceš na ten balkónek tam nahoře? Vlastně ty by asi spíl nízko kulom. Máš, víš? Ale já si než to nech to bejt. Dobře. Doufám, že ta L640 mi to tam nějak jako rostou. Hele, pust toho Mika, pojď. Pačím ti ho tam. Hele, už frčí, jo. On zasnul? Já jsem dostal docela pumpičku, jako. Kámo, ale on zasnul? Kvůli nechá, když ho necháš tady... Jde po mně. No tak co u mě ho rozstřelil na já ho cinkám. Ty vole, jsi hodně hustý. Mám 138. Já tady mám to MKčko, jo? Tak... Levá, jo? Je v prdeli. Kvůli nechceš se postarat o tu levou, oni nás objížděj. Tak jako co budem dělat tady s tou... No já ho nadrtím, ale... Tady je grávo, tak se ho sežereš a já jdu zase rozpočit jinam, jo? Ne, tak si ho pojď klidně zabít, ale ty jsi rychlej na ty přejezdy. A oni pojedou teďko z druhé strany, vole, oni už jedou přes ty... Já to rozsvítit z našeho kepu. Ono je to čtyři. Na přejezdu mají co střílet, vole. A bacha, ať to, co to bylo, MKA nebo běde ze zadu, vole, jo? No ta L6 mi přijede na prdel. Mě neobjel. Jo, je tady light a já ho nevidím. Kámo, tady je někde stroj a já ho nevidím. Ne, tady je týpek. Já nemůžu trefit to MKáčko. Oni už to mě střílejí z toho vlas. Jeho. Vypadá to, že do mě má... Ne! Kámo, já jsem hrozně rozbitej. Já už tady mám bolest zprava. Jo, však oni mě střílejí ale z toho, vole, z toho, no z toho baráku do prdele. Ty vole, já jsem netrefil toho lighta. Típnul jsem ho. Co ten light? No, byl mě, vole. Co tam dělám? Spojmázl pan tohle. A co? Ty vole, ne! To je taková bezmoc, ty vole, ale mám 185. Ty vole, ale čůra měla na 5 kilů. No jo, ale ty vole, jsem rozmrdlej, že jo? No. Nestřílil jsem ani jeden gold, ty vole. A tak podívej se, ty vole, mě prostě jako u sebe doma prostě, že jo? A dejte si jednu bez mě, já se budu dát cíl. Jo. Tak, ahoj, ahoj Filipe, zdravíčko. Ještě, že mám pár... Cože? Nemilosrdně.
Je teď už vědím, odkud přijedu. Tak to otoč a obejď to. Jedu 19 kopce, ty vole, blbý. Hele, Filipe, nevím, tak jsme si prostě řekli, že to zkusíme a pro tu prdel, ať to není jenom o tom prostě rozdávat 10 000ový damage, ne, že bych je rozdával často, ale... Byl jsem nejblíž, typoval jsem 200 damage. Jo, vidíte, hele, pojď, ten je tvůj kámo. Cože, krtek? Ty vole, Milané. Tak promiň, ty vole. Tak vypni to pravý tlačítko, že jo? Já nemám pravý tlačítko, chci koupit jaká nehybu, ne? Vyhlá pravý tlačítko a střílím furt krtky, jo. Já ho prostě nemůžu trefit. Děláš se brdel, jo. Ale kam pak bych chtěl utéct? Ty vole, ale teď jsi ale hodně dobrý. Jo, dvě hápka. Nebo je tam ještě jeden, jo? Ty vole, to fakt dá 8 kilů, frér. Já tam je to, co no. A teď? Když nabije vody a bude vystřílet do vany, tak mě prostřelí. Tak mu neukazuj vanu. Ty vole, ale já musím. Nemusíš? Musím prostě. Bez vody to není sranda. Chápu. Doufám, že bude tady za tím kamínkem. Ty vole. Aspoň kdyby se aspoň schodil, tak by to bylo super. Tak počkej, tak tam dám golda taky. Když ho schodíš, tak to vyhrám na kep. Oh, ještě zápek. No ne, ne. To je socka. Mějte socka, jak se jim usmívat, to je socka. On tam stál takhle, že jo, amatérsky. Ty vole, ale pozor, 8 kilíčků. Takhle, ale takhle se dělá emečko, takhle hned jako z jedničky, víš. Dobrý, tak a teď po 10, kámo. Nemám, prodal jsem je. Prodal jsem, já bych měl na 3 a 4. Ty vole, dvojkovej frér. Hovno. To je málo. Počkej, 8 kilů je málo, jo. No tak jde o ty, že jsem nahrál jenom 13. Ale já mám hovno, mám taky dvojkovej, jo. No. Božáku. Ty vole, to se mi líbí, ne? 8 kilů, ty králo, to bude tak 6000 damage, ty vole, 630. Takový moc, ale ty dvojky se mi fakt nelíbí, pánové, jako jsem ochotnej nejmín do trojek. A co bůra? Máš něco nechutného? Počkej, jsem... Máš kávě kvěrko, ne? Jako tady, mám tam tu artinku. Levko, no to. Mám no. Tam kávě 220. Lidi, tak počkej, tak ať lidi vyberou. Jo, ty máš tuhle tu. Mám si kávě 2R, nebo takovou tu, co to bylo, jako ten nechut. Dobrou. Ty vole, tady do toho sice jako mám. Proč mi to hodilo z lighta posádku? Tak ty jsi hodně velký týpek, ty jo. A počkej, co tam můžu dát za posádku? Aby si neřekl, vole, aby si neřekl, tak počkej, tak já si to kvůli tobě. Slyšíš mě dobře, jo? Si to přeškolím. Dobře. A dáme si ruský heviny. Tady je, co tady je za posádku? A tam potřebuji 5, že jo, těch týpků, takže... My dáme tady z ISA. Jo, aha, nevyndáme, protože... Dáme třeba vrátit sem, co tam je. A tady je zrovna z té IS7, jo. Poslat do kasárny. A káve jednička. A dáme tady... IS7. Já se to potom teda přeškolím, no. Lidi, takže až budu splašit, kde mám posádku z IS7, tak mi prosím řekněte, že jsem si kvůli Milanovi to hodil do káve jedničky. A ty máš KV1S nebo jenom KV1? Oh, počkej, tady není radista, já potřebuji radistu vlastně někde sebrat. Oni vlastně nemají radisty, že jo? No, počkej, to musím něco monstrózně dobrýho. Uli, vem si taky nějakou rouru. Já nic jiného nemám, vole. Lidi, co má radistu? Já mám, vole, 10 pětek jako ty, vole, jo. Já mám jednu. KV5 má radistu, ne? Tady... Já mám taky jenom jednu, já jsem si ji tenkrát kupoval kvůli tomu, že Mike měl nějakou Artinu pětkovou, kterou jezdil. Aha. To Bishopa nebo co jsi měl, ne, Majku? Já už ani nevím. Tak ho vem toho Bishopa, jestli ho máš. Ne, on to nebyl Bishop, to byl ten... Byl to Bishop. Počkej, proč tam nejde najednou ten? KV5. Ale já ho neměl, děkuju, ale počkej. Radista. Poslal kasáren. Je chyba, jo, už to vidím. No, tak třeba tam dej tohle a tohle a... Ty vole, ty posádky mě tam fakt jako už děrou.
Tady KV5, radista, posled do kasáren a radista. Tiska zase střílí furt. Já vím, že střílí furt, já jsem jim měl, no. Ale jako jsem myslel, že máš nějakou důru, aby jsme byli tři, aby jsme měli někoho na svou střel. Ale v těch pitkách tak silný nejsem. Ještě tady vidím, že tady mám nějakou M4 Impalu, nebo co to je. Jo, to tam mám taky. Cože? To se za něco dostávalo. Aha. Sotro. Ahoj, ahoj. Táhneme levou, ne? Milan Jesucka nemá ani kredit. Má pomarkovaný. Kdo? Já jsem mu nerozuměl, takže nevím. Neguláš mi lagoval, já jsem mu fakt neslyšel, takže nevím. To máte oba dva omarkovaný, ty vole, že jste oba dva honí brci, ty vole, pětkový. Vidím u tebe dobře, že tam nemáš ani hovno. Ne, nejezdí. No, protože tohle je zábava. Ty vole, honí brci, vole, po nocích jezdí pětičky, ty vole. Ne, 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 tady to bylo, tady to se řeklo, že někdo se mě na chatu kdysi ptal, Majku, proč nemarkuješ tanky? Já říkám, já nevím, prostě bla bla bla. A někdo, že tam něco markoval na malých týrech. A já říkám, jediný, čím jsem jako byl blízko, bylo KV2. A to umí každý. Říkám, ale tu houfnici. To nemarkneš, tu houfnici. No, tak jsem jí marknul. To je vlastně jediný tank z garáže, který mám marknutý. Myslíš, to je KV1, ne? Jo, jo. No ale z houfničtí, že jo. Každá, tak každý, každý ví, že to, že jo, že na tomhle je dobrý já ta 75, že jo. Ale já zkusím najít dopředu, aby to mydlete, jo. Tak počkej, zkus trošku třeba dát jako menší rychlost. Vy to mydlete. Ne, vy budete tady vzadu a já budu vepředu vám. Jo, jsou houfnici, to bylo aimit třeba, ty vole. Jo, jo, jo. Ježiš. Ne, já potřebuji nablízko a prostě plácnu mu to tam, že jo, aby ho to bolelo, že jo. Já tady podržím a ty věci. On pozná. Ale je pravda, že to dělíčko se mi víc líbí u Milana teda. Je takový jako, že... Domacek, co? Kámo, 85, ty vole, TRčko nahoře, hoši, tohle nepřežiju, jestli do mě vystřelí. Hmm. Jsem to věděl, že to byla blbost, jestli tam takhle agresivně. No jo jo, tam nesmíš jet, jo, proto tady stojím. Teď stojím, ty vole. Jsi sežral ty tu ránu, tak dobrý. Super. Snipe to, snipe to. Jo, proto mě trefuje Artina. Pacha jsou za náma, jo. Dobrý, mě trefuje tady Artina, já nemůžu. To, to levko po mě střílí. Hotovo, končím. Levko mě tady rozbije. Jo, i on už nabil. Tohle bacha. Palici. Tohle, já tě přikryju. No, dík. Pojď. Tak jsem tě přikryl. Jo, jo. Já půjdu hned za tebou, abych to nezdržoval. Ne, ho cinknu. V těch šestičkách jsme nebyli moc silný. No, jsme tam neměli jet, kula. Byla pičovina. Na to nemáme dělo. Jako baví mě ty dvě Artiny, ne? To je debílek, ty vole. Je chce, no. Víš, každých pět nebo šest vteřin to je, ne? Můžeš mi říct třeba, co, proč tady stojí teda ta KV2? Tady zdoměřuje, vole. Jo, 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 to jsem rád. Ten natáčí přírodopisný seriál, ty vole. No, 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 přesně. Jo, oni jsou tady, ty vole. Ty vole, klobouč. Ale to on se mě mrcká, já tam jako tou hufnici něco dotáhneš a hledáš mu ten klobouk, že jo? Prostě v těch šestkách je to monstrózně blbý, no. Jdem do garage. Jo, jo, jo. Poslal jsem ti jeden replay se Škodovkou, Majku. OK. Přečně jsem udělal mark u Type Osky. Vůle, vysmahni s tím. Já ho vyhodím, vidíš. Co tam hodíme teda? Hele, to, ta B1 jako není úplně špatná. Tak opáknem samozřejmě. Pivo. Jo, nevyhodím. Aha, on je vlastně v té bitvě furt. Já jsem tady, vole. No ale jsi v četě, že jo? Jsi v té bitvě furt čumí vždycky, jak
Brrr. Je to zajímalo, jak to dopadne, vole. No jasně, zrovna tebe, vole. Guli, já tě přikryju. To si na Guli ho lehnul, ty vole. Ahoj, Pece. Já tu čtyřku mám tak špatnou, ty vole. Teď máš to druhý, ne? Toho Sentinela. Mě to je takový fekál, že do toho nehodlám sedat, vole. A to není špatný, ale ten Sentinel, ne? On jo, jo. No, proti šestka. Hele, OK, tak byla to zábava na desítky. Jsem to na moji bodůvku slovenskou. Hele, od zejtřka. Ale proč tam máš ten slovenskou vlajku, když ten hecer, vole, si nemá nic společného, ty vole? Říkám, že to je slovenská bodůvka, ty vole. Aha. Ale to si láknul nikdy teďko, ne? A jmenuje se Greta, kdyby tě to zajímalo z boku ještě. Jmenuje se Greta. Jak mu to vysvětlil? Tak lepší než Hildegarda, vole. Jako Hildegard je hodně přísná, kámo. Jdem napravo nebo doleva? Tam přes čeho? Přítelkyni Hildegardu. Jedu doleva. Ten hecer vypadá ze zadu, jako kdyby tam měl zip, že jo? Vidíte to? On vypadá úplně stejně jako ze předokra, tam chybí dělo. Vole, tak se rozlišuje před... A dáš tohleto Milánku? Co? To počkej, co jsi dělal? Jo, jak projel tím barákem, vole, no. Ty vole, levou zem. Jo, prostě, vole, pasáží projel, no, frér, no, potom si tam krámek, no. No, nebyly volný místa, vole. Je, sorry, sorry. Ty dík, no, to máš za to, vole. Ty vole, jasně, zasypuj mě, vole. Ach jo, a to je brede. Já to netrefil. No, ho trefil takhle nechutně. Já. Ale hodně nechutně. Tam není, vole. Oni tlačejí pravou, já tam jdu zpátky. Pohoda. Já furt jako svítím? Já mám tady blaženost nevědomosti, takže no, tohle asi neprojedu. Chtěl jsem teda ukázat Gulášovi, že projedu taky, ale tady to nedám teda. Jsi moc pustý na to, vole. Tady je to fakt jako uzoučký, vol. Jakože doteď jsem nevěděl pojem uzoučký. Ne, do prdele, dáme 34, esko. Ale celý život znáš malinký. Jo, to je pravda. Ty vole, oni nás tady trošku tlačí, hoši. Ne, pohoda. My to tady povalili, ty vole. Ještě mi tam píkni s tím Stuartem. Dohodit camp, někam. Píkni tam s tím Stuartem. Jako kámo, tady si jako mega bojíš o hápka, jo, když si to vezmeš. No, právě tady dostaneš dvě. Každá rána tě stojí půl hápek, no. Ale nechcete to aspoň jeden tady, no, vy jste tam na druhé straně, dobře, nechcete. Já nemůžu ani z boku probít toho tygra, ty vole. No to musíš, vole. Já vidím do bůčku, on si stojí, střílí, vole, já mu nic nedělám. Tak je to Tiger, vole. Okej. Okay. Mám tady kávě jedna S. Ale Tiger je mrtvej, vole, no. Jo, jo. Dal mi to nějaký vitamin. 370. Dal jsem kávě jedna S. Ty vole, to střevo, ty vole, mě hned trefí. To jdi do prdele. To je hulibek. Tak všichni jezdí, já nevidím, ty vole. Kdo? Kamelan to tam šikanuje, ty vole. Já tady nic nejde. Už tam nejdu. Podívej, to bolí, ty vole. Mám tady churchila. No, Rika, už jdu trápit. Vydrž. Jo. Jak to, že něco mě spotlo? Aha. Tam je M10 vzadu ještě. Prý, co mě spotlo. Ty vole, neříkej mi, že tady dokáže, že by seděl tady, ty vole? Ty vole, kurky. Ty on dá 119, jo? To jsem ani nečekal teda. OK, ne, hele, jdem na ty pětky, kámo, já chci tu pětku. Ta, tu musíme zlikvidovat, prostě tu pětku. Nebo Guláš ještě hraje, nebo je mrtvej? Ty vole, jsem v celým parádě tady, ty vole. Mrtvej.
B2 může jít maximálně do 4, na tohle není stavěná. Pff. Tak ho přestavíme. Já jako nemůžu s tím dělem nic trefit, ale... No já dingám ty vole, ty mají ty 4 bohuji, tyhle tím sračku. Zas, ding. Milouši, ne, když už, už byli nějaký, nebo ne takhle dlouhodobě, ale jako už jsme se jako uchýlili přece jednou za čas udělat třeba jednu bitvu. Je pravda, že teď je to tak jako kontinuální. Hele, já nevím, myslíš jako, že tohle jako markneš, když se dvakrát trefíš, to jako nebude úplně tak to. Ty vole, goli běž už spadnou za svobodu, ty vole. Ty vole, já už tady ho naháním Martinu, ty vole. Takže to už umírám, ty vole. A prej si jedeš v blicu na V4005, guli. Ne, už nehrál jsem blic, ani nepamatuju. Potaháno. On se vole. Já jsem přežil, jo, poprvý, ty vole, vy ne. Prej potaháno, úplně nevěřím. Zabil jsem Martinu, tak jsem potahal, vole. No tak to jo, tak to jo, tak to jo. Tak pojď mi, hele. A žaburky, jo. Dáme potom levko. Ale nechci šestky, jo? Prosím, ne šest. Ne šest. Ne čtyřky, ty vole. Jo, hele, to je hezký. To bude bolet, co? Udělal teď. A pušnem levou, ne? Nebo chcete jít vodu? Tak já jsem jako, ale jo, tak na vodu kašlem. Protože na vodu jsou hodně stíhači, ty vole, ty nás můžou z dálky rozmrdnout. Ale prdlačku. Svítíme všechno. Pojedem tu levou, tam si je užijeme všechny. Jo, Honzo, určitě se to bude upravovat. Nebo máš nějaký ty, máš nějaký návrh, jak to upravit? Jedem levou. Míro, dobrou. Mňam, mňam, mňam. Tyvo, pojď. Chceme mít aspoň trojku dohromady. Jak to dohromady? To dáme. Jsem sklidnil ty emoce, že jo? No jasně, ale napustovaný jsi byl dobrý. Může 9000 bychom tady asi nenašli dohromady ani s naším týmem, vole. No já chtěl říct původně 1700 každej, ale pak jsem si trojku dohromady. Ne, já myslím jako Honzo, jako tip, co by se tam dalo dát. Což je? Ne. No Gulaš kolem mě ho projel a podívej se, Fredaš je zmiznul, že jo? Ty cože? No Gulaš projel a ten Oder ho dosekal. Guli, ty jsi sprdnul, ty vole. Co se stalo, vole? Ne, nic povědět, já to chápu. Jak dělá blbýho, ne? Dobrý, ne? Ne, já jsem teď řešil večeři, takže... Ne, ty jsi přejel toho našeho spojence, vole. Já jsem to přejel. No a rozdrtil jsi ho. Ne, to jsem nebyl já. Jo, tu to je 80, kámo, mám to ze záznamu. Jo, tak to jsem řekl na ten záznam, už který z vás to byl, Milan? Ne, tak fakt uvidíš, až to projedeš. Počkej, já jsem fakt nikoho zdrtil. Jo, tu to je 80. No fakt, ale ne, úplně, já vůbec o tom nevím. No on jo. On byl docela vypleckaný z toho. Aha, tak to sorry bro. Jo, to mu stačí. No bude muset, protože nic jeho pro nikdy nemůžu. No. Nepůže. Milane, kudy? No já tady mám slučko, vole, počkej. Hele, nějak jako ten blitz si moc nepočítejte. To se přede mnou, ty vole. Tak jo, tak já jdu jeden vrchem prostě, no. No tam na vrchu čeká to Tédo. Já jdu vrchem. Půl jedu k tobě. To už jsem chytil za kilo, vole. A kde? Tady. Jo. Půl. Já tím vůbec tím vrňou. Ježiš, myslíš, že už tam nepíkneš tou 14-kou? Vole, já ho nemůžu trefit, děláš si prděl, on zajel. Oni fakt jedou hořišky. Ou, tady to bolí. Ty vole, tak jsem si myslel jako, že kde máme těch 1700, ty vole, Milánku. Já se tam jdu na úhlu a tohle nemá. Jo, na úhlu se pá v garáži, jo.
Jak neprobit... To seré, vole. Nejezdi sem, to je moje pozice. Ami, ami. Držím to sůčko, jo? Jo. Držel jsem ho, jo? Ty vole, to mě nebaví, ale. Já to tam najedu naprudit. Já to nemůžu, já nemůžu nic trefit najednou. Počkej, co to je, že jdeš prudit? A on se otočili, oni tam totiž něco nahání. Oh, já ho minu. Ne, Majku, ne, tohle není fér. Ale já jsem se právě spal od tebe. Mých koukl, ještě to tu jim wow, mesi, děkuju. Ne! Má opravy, jo, ten... Ty vole, jak to, že ho dingám? Děkuju moc. Ty vole, Milane, vole. Ty vole, Milane, vole. Máš si, že tě nerovnu, ty vole. Milane, vole. Jsem si ho udělal ze zadu. No, já jsem to viděl, ty vole, jak vicák, ty vole, že jo. Mě na přední okno, teď to nesetřu, jo. No, by se vrátit, kvůli. No tak, ty vole, tam asi už nic nepotkám, vole. Tak, jo, tak po... Tak po druhé budou se ti určitě hodit. Předtím jsem napsal špatně přes dívku. Hele, děkuju moc za donate, děkuju moc. Děkuju. Wow, děkuju. Jestli máme trojku schválně. Ale divně, že to ukázalo v dolarech, když jsem tam už přehodil český koruny. Ale fakt moc děkuju, děkuju. Dejte si trojky. Dík už byli. Ty vole, my máme jenom 2-6, vy bídáci, jste vůbec nepotahali. Tak já jsem se snažil, Mike to tam sral. Já dingal právě no, což mě jako docela sralo. Nějak jsem nepenetroval. Počkej, kluci, lidi tady chtějí to levko, takže já si fakt musím dát ještě levko. Dobře, tak já si dám. Jedničky nejedu. Na to zapomeň, jedničky tady určitě nejedu. Dominiku, díky. Jo, budu to nastavovat, ale bylo to takový... Ještě to chybí parametry tvého PC a může dát odkaz na merch. Jo, ten už je jako hotovej, akorát měli jsme nějaký problémy a už jsou jako vyřešený. Takže ano. Přesně. Kdo by náhodou mě chtěl podpořit, ať už pro nákupem nějakého hrníčku, samolepek. Teďka máme tam i magnetky a tak dále, tak se určitě podívejte na edensport.cz a tam to naleznete. Jo, Frisko je dobrý, Frisko je dobrý. Frisko máme rádi. Rati si, díky. No, ne, já jdu se za tebou. No já právě jsem chtěl za tebou, protože mě se nechce tam dopravovat. Tak kde jsi to koupil? V Penny majíš jak jo, Frisko. Kdyby to někoho zajímalo. Hele, dobrou noc, až jednou moc děkuju za donej, děkuju. Tady musím jako poprudit. Počkej, lepší, když budeme střílet tamhle. A kam ty kuli jedeš? Já vůbec nevím, kde umím. Lezu si sem a podívám se na to. To je taktika. Tady si čupnu do nějakého keře a budu se tady snažit snajpit. Jo, ten kód, ty vole.
Ty vole. Já si zabiješ, že jsem na to zapomněl, že jo? Ze co? Ne, já jsem tam zapomněl, ježišmarja. Ty vole, facák, a se vidím, jsem musel facáka, tohle to si fakt... A ty vole, počkej, to budou dva, že jo, od tebe a od tvý ženy, ty krásu. Ne, ty vole, fakt sorry, já na to úplně zapomněl. Matilda to jde spotnout. Já jsem, ty vole, já jsem debil. A jasně, otoč ještě hlavou, ty vole. Takže by se mi zrovna chtěl rozprotit proti tomu ojíčku se říct jako nedá. Tak Matilda to spotla. Já myslím, že Matilda se za chviličku despotne. Ne, je tam můžem ukloučit. Tady na těch dílech, na těchto těch týrech je jediná chyba, že tam mají prostě špatný ty uchování toho děla, no. No, tak by to prostě hustý, by to byl leopard, že jo? No, ne. Ale jo, jako na nusnenu, jako... Kdo určuje to, že tam bude to dělo nepřesný, že jo? Prděle, už jedou. Já je minulo. Ty vole, tak kam mám dřív koukat, ty vole? Tak něco spotne se tamhle, něco tamhle. Zkusím to PZ, to aimit. To nám ten střed úplně vychcípal, ale jedna pět. A hlavně, ale vtipný je, že já se přemýšlím do toho města a ono to hlasne, ty vole. Ty se hlavně nikam přemístí, protože za chviličku nám tam vole ta levá rupne, ty vole jdou po tobě. Pohodička. Co to PZ-ko tady? Ty mě říkáš, že takhle vyjede a vy ho spotnete až tak pozdě, ty vole. Co je za kempení tohle? Ty vole, 1.6. To je příjemný. Jsem zatím dvakrát vystřelil, vole. Nic nevidím. Ty vole, něco vám jede z boku, vole? Sleduju. On se fakt zastavil s tím tapem, hustý. Nic. Hejzl. Něco potom jde, Milane. Ale. Netrefím nic. Jo, asi svítím. A tady je ta 34. Jo, já svítím. To zkusím. Tak to nejde tu. Vždycky to PZ-ko se na chvilku, na chvilku spotne a pak nic. Ty vole, tam to padá. Kámo, to PZ-ko je u vás, jo? A mě to chynuka jiná svítilo z boku. Tak tohle byla marná hra. Svítím. Tak mě vypněte. Doprava, aby nám neprovali tu pravou, no. Jsem čekal, že tu pravou prostě ty borci celé vedou tři ty stíhače jako pochystali. Jo, oni to pochystali. Pochystali. Ty vole. Kam on se zastaví s tím turanem, jo? Ty vole, kup si Tiguana, vole. Ale myslím, že tady to ojíčko... ...v té druhé straně. Štuga. Jsem spotnul. No, ještě potáháš, ne? No jasně, čum. Jak nás to zastavili? Ty vole. To jsem na karatista, ty vole. No, tak co můžeš dělat, no? Jste tam udělali tušku, ty vole, se schováváte za sloupem někde, ty vole. Na nás to dělostřelec strašně podpořilo, víš. Tak ono, když nic nesvítí, tak ono je to těžký do něčeho střílet. To byla bída, ty jo. Tak. Nabíjíš každý 6 vteřin nebo kolik, ty vole, to můžeš pleskat kam chceš, kdy chceš, ty vole. No když něco svítí, tak jo, no. Úplně random, ty vole. No to zase nevím, vole.
Tak jako věděl jsem, že na středu jsou ty dvě metky, abych to tam mezi ně sypal furt. A my byli dobře schovaní za těmi barákama. Jo. Oni všichni byli dobře schovaní. Jako promiň, ale kolik mám damage a kolik vole... No. Říkám, že Milánek potahal. Jo, Milánek jako... Ale já byl na spotu. Ale pozor, co to Milan vytáhl, ty vole. No. Pověste ho vejš, ty vole. Cehupa. No jasně. Ty vole, tak pozor. Lidi, co tam dáme? Ty vole, bych dal tohle právě Václavé zrovna, ale já to nemám prostě vybavený, do prdele. Asi dám z guláš, ne, nedám, já to mám taky vy to. Cože? Já tam... Počkej, ty nemáš typa v provozu, jo? Ne. Dám si tohle. Mám taky, no. Tak. A šup do osmiček. No. Když si chcete a bude hezky, tak doražte na náštěvu něco o grillem. Ty jo. No že jo, my jsme, nebo takhle, já jsem počítal s tím, jak jsi měl ty narosky. Tak tam jsem jako, pak jsem ti nějak i psal, ale ty jsi mi nějak neodepsal, já jsem nevěděl, kam se mám dostavit. A náčku jsme pozvaný, že něco o grillem k Havrnu. Tam se prej líp dejchá, ale musíme být v atmosféře. Jdete do města nebo do hlava? Jedu, ty vole, proč osmičky? Já do města asi úplně ne, hele. Do města nejedu, no. Já asi musím, jak by na mě klikal, jo. Ale prdlačku, tak se nebude... To vydržíš, ne, to klikání. Tak jo, ano. Ale v těch osmičkách je to bída teda, no. Tady budu rád, když budu mít ty vole 2-3 hity. Popři se o mě, kámo. Máme THCčka v týmu dvě. Super. Dal bych si jedno. A jestli máš něco silnějšího, tak pojď sem s tím. Ale mám první damage. Děláš prdel, ne? On mi tam výží bokem, takže je to dobrý. Ještě po... Ne? Kdo můj dám dal? Jo, on mu tam šňup... Ty vole, doufám, že... Dobře, Guli. Jak tam feká to v backu, ty vole. Ježišmarja. Když jsem našel, už to snipem, vole. Jak to tam mošnuje. Ty vole, 112. Dobře, Guli. Tady musím budu a srát. No, než na tebe někdo vlítne. Ty vole, jak ho fakt ale jebe. Já ho netrefil. Tak to je hrozná. Ta 37 jsem netrefil. Dobře, Guli. Jaký tam vláduje. Ale je ti jasný, že jsi ji nasral. Vím. To je prděla, tady se stalo. Tebe se líbí, jak Guli tam prostě stojí. A páře je do toho boku, ty vole. Beztrestně. Do prděle, 13 jsem si tam narval zatím. Hovno, tolik jo. Tyba ten zdrhá, ty vole. Je debil. Dobrý, tak mám taky 3 hity, tak je to dobrý. Aspoň něco. No já to jdu vracet teda, no. Bude záznam, jinak čau. Jo, nechám z tohle záznam. Když už teda po dlouhý době hrajeme takhle jako low tiery, tak to dáme. Teď tu máme i malé koťátka, tak je docela sranda. No tak to k vám nejdeme, protože bychom jenom vyfasovali, to je jasný. Město jsme prohráli. Musím konstatovat fakt, že tady se s tebou líp povídá. Jak to myslíš, Havrana? Jako trošku mi to rozveď. Máš víc času asi mluvit, ne? Já nevím právě proč. A nebo máš jako... možná menší delay a rychleji si reaguješ. No delay je tady úplně nulovej, mi přijde. To mám věc rozsvítit tu
Já zkusím rozsvítit ten protisk kopec, jinak oni na ně nevědou, kdy on na toho šášu. Tam je šestihápkový frajer a bojí se ho pět frajerů, kdyby to by se pozvracel. Dobře. Tohle to je farmička. Aha, zatím tam byl schovaný, takhle dobře. Já tady zkusím posvítit trochu. Ta dváca. Oh. No jo, ale dosvítili jsme, my jsme to potřebovali tady jako spotnou guli. Mě dali na pás a vybili, ty vole. Tomu našemu týmu trvá všechno hodinu. Co paháte, vole, ve dvou? Já tam jsou, vole, no. Ta 29, dobrá. Oh, když to mě mrzí, že jsem dostal ten pás, ty vole, já jsem nebyl schopný to opravit. Netrefil jsem. Mě fakt podsnipil s tím oni, jo. Já jsem věděl, že asi nemám střílet, že ten Leo mě spotne. To byla moje kravina, měl jsem to úplně zatáhnout. Ale přitom jsem si to v té hlavě řekl. Ne, jsem prostě kokutek. Ale hlavně nechápu, náš celý tým, naše lighty, že jdou spotit, vole, věc, kam nemusíme útočit. A spíš spotovat bázy naší, ty vole, jedou. Co by tam asi ještě jako udělal, vole, mezi těma, vole, pěti heavinama, ty vole, a dva vás za sebou. No ty bys to spotil, že jo, kdyby se postavil někam na pasivku a spotil, že jo. Tak, na YouTube je... Ten kept, tak už jsem to dávno kepnul, vole. Na YouTube psala miliarda lidí a docela často si přehlížel některé otázky, tady zatím pohodě stíháš. No jasně, tak je to těma lidma určitě, že jo, prostě. Potom, když už toho bylo hodně, tak to jako nešlo stíhat, no, nebo prostě jenom vybraný. Takže ano, chápu. Má to svoje kouzlo tady být míň lidí. Kule, vyskoč. Jo. Ale ty šestky si mi docela líbily, ty vole. Jinak. Když nebudou dát ve osmičkách. MTčko, jasně. A čekaj, bych si měl hodit dokupy. Ty vole, počkej, ještě ten Thunder, jo, on se to vrací, ty vole. Já toho pudla nemám, jako vy to. Já ho mám mrtvýho, toho pudla. A tohle bychom mohli dát. Tohle když vrátím, tak budeme jako nebezpeční frajeři. A tady si dám asi skládačku, ale od někde ti musím fouknout tu skládačku. A tady nic není, nic. Tady fouknem. A dáme jí sem, tu skládačku. Tak. Tohle je velice zábavný stroj a jako pancéřovaný, ty vole, moc pěkný. Nám tohle. Pokud nás to hodí do skvělého matchmakingu, tak se ničeho nebojím. Teda jenom když kolem mě projede teda guláš v ODR, to se bojím. Neboj se ničeho. To jel guli, někdo zapřel. Ne, ještě jsem nekoukal, já se podívám. Boj vystavoval, tak já jsem mrknul, fakt si nejsem vůbec vědom, že jsem tam někoho sejmul, jako. No, ty jsi vzal asi automat, ne? Odešel si pryč a ty zapřel. Ne, já jsem řídil tak jako naslepo a povídal jsem si tady, víš. A? Kukla doma konečně, jo, tak pecka. Že? A že kukla už je doma. Jo, Milouši, přesně. No. Hele, Milouši, říká ti něco bitva s T49 na nový mapě? To je dobrý tohle. Hele, Havrane, ale nejdřív tak za 14 dní. Ty vole, mám nápad, ale to mě bude stát život. Hele, motorka zatím nic, no. Je to nahoru? No, asi... Počkej. Já to chci zkusit spotnout, ale to mě bude stát kam? Život. Kam? Na střed, vole. Tam jinam. Jako sem? Ne. Sem? Ano.
Tak počkej, tak to si počkám. Ok, wow. Respektive jedu na ten klasický jako spot, no. Nesvítím, nesvítím. Prosím, ať nesvítím. Máš tam nějakou žárovku aspoň? Nebo to jsou no, zase takový jo. Jako týpci z Brooklynu? Ale musíte to brát doši, musíte to brát do... Je to svítím. Fred tam přijede za 3 vteřiny. A berte to, vole, většiny na místech. Hele, mám doma Mike'ovi košili, kdo nabídne nejvíc. On mě fakt spotnul, jo. Tak teď mě to bude mega bolet do toho bučku. Svítím do piče. Tak ty jsi neměl být ještě takhle agro úplně. Já jsem si právě myslel, že když zmizel tady ten flare, takže už tu bude ready. Tak a nezmizíš ty, prosím tě. Tyhle, tady vás je teda, ale. Ty vole, tam. Zmizel tím, že mě stihnou vystřelit. Takhle se mi to vypadalo, že? Takhle se mi to vypadalo. No já musím být buď to agresivní, anebo nevím, protože... Jo, ale je tam M40, jo. Vidíte to? No tam je chyde. Guli, to je hrozně daleko, já to tam nevidím. Jsem prostě hodně odvážnej, vole. Ten Cromwell je tam drzej, šup. Do prdele zase svítím. Tady je ta Veka, to je v tom křoví jsou, jo, Guli? Jo, vím, snažím se je rozsvítit, ale oni rozsvítí mě dřív než já je, samozřejmě. Dva dny nošená, no jeden den byla na mě jenom za 2 hodiny, tak zase nepřehání. Au. Do prdele svítě. Vole, přestaň mi dávat track, ty vole. Aha, tak jsem mrtvej. Oni jsou tady, Guli, ty vole, do prdele všichni. Já nemůžu pod ní úplně. No, dobrý, tak jo. Tady toho jsem rozsvítil, tohle tam vás rozsvícel. Ale tyhle zase chcípnu a zase svítí po mý smrti, to mi vysvětli. A jo, no. Co si uřít, abych dostal trochu odvahy. Máme volno 19 až 21 a potom první týden v srpnu. Tak v tom srpnu bychom si mohli domluvit. Ty vole, tam je stojí HTCčko, no tak ty vole. To bych přijel. No asi jo, lepší místo, no. A tak ty nečekal jsem, že tam je té 71, když tam u guláš u ní je, ty vole, no tak. To tady jako pak jako stabilně vyjíždím. OK, Havrane, díky. Nic, tak než to tady kluci vy to, tak já vám něco ukážu. Tady si to půjde, jo. A tady upravit, abyste věděli, jak upravuju videa, než toto. Já jsem tady říkal na začátku streamu, a jak se to nastavuje, a nebo co se, tak to dáme tohle. Pak tady dám samozřejmě World of Tanks. A divácký replay. A to jsem byla KV4. KV4. Tak, dáme tady plánovaný. Dáme to zítra na 9. V kolik? Na 3. hodinu, tak všechny budou vycházet ve 3. Tady, abyste věřili, jak se dává to zpeněžení, abyste věděli. Dávám mezi 7. a 8. minutou, jak jsme se vždycky domluvili. Teď dáš vložit reklamu a dáš publikovat. Tak, tady se ti probíhá ukládání a je to. Tak máš kolik? Cože? Kolik máš naspotováno? 15, 18, já jsem tady říkal na začátku, jak to tady budou ty replay, konkrétně 6 replayů a budou postupně vycházet ob den. Čau mapa.
Ne, já nic nemám. Já chci ještě jednou toho Thunderbolta. Já ho chci prostě ještě jednou. Chci ho ještě jednou. Já prostě... On je dobrý. Jenom já jsem debil. Otázka, jestli dostaneme ještě takhle dobrý matchmaking teda. Tu mapu. No jasně. Mapa nevá. Matchmaking nevá. Šestkový. Jedu levou do křilí. Tak. Tohle bude dobrý. Když nám to někdo bude krásně spotovat. Budu se snažit, to nesejmou. Hele, mrskali jsme i trojky, jo, dneska. Takže jako trojky, čtyřky, pětky. Dvojku jsme se neměli, ne? Jo, jo, jo. Dvojku. Byla tam jen dvojka, jo. Ječka jste měli, nebo něco takovýho, ne? Jo, vlastně, ty, tak to bych mělo se dobře přes prsty už, ty bylo. Jako jedničky nám chybí k dokonalosti. Mhm. No, mě to bylo jasný, že jsi to přečet později, jo, určitě. Počkej, je tam jedna artinka, no tak uvidíme. Kámo, neroztoč tě, to je debil, to je... Ty fakt mu ji fouknul, proč? Protože mě roztočil, já jsem ztratil rychlost, že jo? Ty potřeš rychlost, jo? Chápu. Když si tam koupím jednu ránu, tak se do toho frajera vysi ponechám si rábán. Milan. Milan nás zrnutil. Milane, kam vlastně jedeš, ty vole? Na kopec, já tady nebudu dělat odsasa, abych tady jezdil dokola a od všech si nechával čoudit, nikoho neviděl. No proč, my máme, tady, my máme lighta, který všechno vidí. Jo. A kde je? Na pozici, ty vole. Měl by dávno na kopci, ty vole. Stojí teda v blbý pozici, ale stojí. No. Já? Jo, jo, jsi v blbý pozici. Jak to, ty vole, já jsem nejdelším křeví, kdy k ní můžu být nejblíž, ty vole. Ne, ještě blíž je, jak je ta, ten druhý light. Tak může být. Jejich, ale vole, to jsou jejich keře. No, to je ta nejlepší pozice, kvůli ty. Jejich křoví, vole. Ty vole, kdyby mi to nespadlo, ta rána. Ty vole, jak mě můžou brát z kopce už, ty vole? Tam nemáme lighta. Kámo, mě berou z kopce, vole. Že jsem sem jezdil. Zlatý Newman, ty vole, naše jedničková lajna, ty vole. Hezky, ty vole. To dementi, ty vole, to AMXo. Padni z toho prdele. To všichni do mě perou, ty vole, já nikoho nevidím, tady je. Pěkně zmizel. Kdo vás tam páře? To je to, to STRVčko? A je tam ještě stíhač. Jo, takhle. Ty vole, Veka si tam dojela. Ale já svítím, jo. Ani hovno fér. Pojď, já tě uhlodám, kámo. Ty hade. Uhlodám ho, ty vole. Myslím, že jsme je tam jako vyburcovali, takže dobrý. Už nevědějí, který, kde žijou a jak žijou. Co si až prdel, že tam byla ještě KV dvojka. Dingnul jsem tu 37. Oh, ty vole, neujel jsem mu. Na! Síla! Aha, síla. On, je, on přijel pro mě. Vidíte tu KV85?
Poměřují. Dobře. No tak... Pahru. Udělal dobře, vole. Tam někde ta KV dvojka, vole. A mi se líbí, jak za tebou stojí, ne? No, teď jo. Je to pohodáře, vole, těžký. Dostal tak špatně, že mám 2-6 nasvícenou, ty vole, 3 kily, ty vole. Kámo, dostal jsem od Artiny. Už nedostaneš, už je půjč. Takže jak to, že to sihnula ta svině? No, protože vole tady vystřelila dřív, než jí to TDčko vole z 5 metrů doměřilo, vole. Dobrý, střebo je mrtvý. Easy. A teď je někde ta KV dvojka, co? Pod kopečkem. Jo. A objevil jsem. Jo. Pěkně, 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 pěkně mu dej. No, pojď na krmo. No, to je papání. Teď nevím, kde je ta KV dvojka na krme. Je, tady je, jenom na ní, vole. Je vystřelená. Děkuju, děkuju. Ta hajzl on spát. Jo, jo, no. Ty vole, je píko mě brzy. Ten bude stát někde na nule, ty vole, a bude snipit. Jo, jo, ten je u kolejí, já ho vidím. Je u barva nařvaný 20, 38. No jasně. To těch 20 mu zůstalo po mým ataku, ty vole, kdyby ho dodělal, tak se to tam ještě domlátil, ty vole. Křivák, ty vole. No nakonec jako naprosto skvěle naspocený, to se musí nechat. A pak jako nafarmený, ty vole. Kdyby ty vole, nebych byl úplně s nulou. A ale jsi to tam ke mně, nebo ne? Ne, Milanovi jsem helpnul. To by vůbec, tam jsem jako netušil. Tak mi brali z kopce, že jo, tak já potřeboval kopec, že jo, vyřešit. Vždyť ti ten spot se tady vůbec nepočítá, ty vole, do toho osobního, ty vole. Ty vole, jako odměnu jsem získal. Teďko 2-7 spot, jo? No. Pěkný, ty vole. Nařvanej? Já si to dám. Vole. Tak. Smufe, díky. Dobroš, no, tak to máme. Co bych si tam dal, ať teda, ať to jsme probratali, to jsme taky dali. Co tady teda potřebuju? Tady potřebuju tu skládačku. Počkej, tak já si ji zase vyhodím odsaď. Já si ji vyhodím odsaď. Je otevřený mapy, teď přijde městská, vole. A dám si ji sem. Posádku tady máme. Děláš dobře. Posádku tady máme a pojď mi. Počkej, počkej, počkej. Já věřím tý městský mapě teď. No, jsem zvědavý. Jinak čo, Petře, a kdy budeš moc mít už ty subscriby? Netuším, až se na to fakt podívám. Nějak tomu jako nevěnuju pozornost. Říkám, ať je to teda divný, ale bylo teďka jako hromadu práce. A díky Martinovi a tak dále, takže se dělali spoustu kšeftů. A takže na tohle jsem, jako mi se mi to vykouřilo z hlavy. Zatím jsem na to neměl úplně jako čas. Tohle není dobrý. Jedu doprava. Zkusím nějaký snip na tom přejezdu. Jako co já budu dělat na kopci, vole? Když jsem pomalej jak hovno. Ne, ne, až se nabijete, tak to vyklepeme. No. Ty osmičky, že bych tam třeba na něco nalít a voddinga auto. Ale ty tam nepojedou, první tam bude Cromwell. Nejedu tam. Ale já tam si jedu až s těma heavy na maty, vole. Skvělý bulldogu, dík. To jí znáš, mu šipku dopředu, nebylo čas přemýšlet, vole. Já jim s váma, no, ale to teda pěkný podraz. Hele, Havrane, to, že seš tady a bavíš se, je prostě podpora, takže jako... To, že koukneš třeba na reklamu, když koukáš na divácké replay, to je podpora. Takže jako úplně v klidu. Jsem rád, že to máš tady jako na paměti, ale fakt v klidu. Hele, tyjo, ten Lancer mě překvapil, mě se jako docela líbil, ono na tom na YouTube je video. Ne, že by se mi úplně jako dařilo, ale jsem vlastně z toho Lancera docela...
jsem z toho docela jako příjemně překvapený. On střílí héčko, ten frajer. Tyhle ten King Tiger C, ty vole. No to asi nemá pancíř, ale ty krásu. Až jednou přijde nějaký brutální, ty vole, to tak, tak ho chci. Co to je za tank, to Cčko? A to je prostě akorát jako jiný jako klasický. A teď mě spotlo. Mně se líbí, jak jdou hned po mně. Ty mi spotnul ten chariotýr? Asi jo. Tady dostávají, no, ten chariotýr nás spotuje. Aha, kámo, já za někoho dostávám. No za mě ne, já jsem ještě nevystřelil. Jo, tak AV85 jak svítila, tak tamhle je frér. Ty vole, to mě neba. A teď nevíš, vole, jestli on couvá nebo necouvá, svítí a nesvítí. Ty kámo, ten chariotýr je... To až chcípne, tak se nám uleví, ale do té doby, vole, mizím. A ten ví moc dobře tady, ta 25. To je dobře s tím tigrem. No, podle mě hraje blbě prostě, akorát mu to čerotýr svítí, no. Kámo, ty jsem blbě umřel. A neprobiju ty vole toho centiáka. Už je zápek, ty vole. Tak. A jsme proti vám, Majku. A sakra. No, jak se jmenuje? Čekej, nevím. Vláďa, vole. Jo, Vláďa, vole. Jo, tak to bylo. Já díky tomu umřel, sorry, kámo. Mě zabil. Díky mě umřel, takže jedna jedna. A teď mě spotnul kdo, ty vole? To vypadalo, že po mě někdo vystřelil, ty vole. Ale já vůbec nevím, co mám dělat, ale vůbec. Já to přebiju na vitamíny, aha, tady někdo kouká na stream a vidí, kde stojím. Co to, no? Ne, neskusil, on ví, kde stojím, protože čumí na stream, vole. Jo, to je ten s ním, s tomto, no, on to ví, no. Bulldogem, no. Velká frajeřina. No tak ho ne, když mu to dělá dobře, tak ať kouká. Díky. No jo, oni byli v chatě, vole, tak to je jasný. No jasně, on ten bulldog ještě živej, že jo. Tak mu říkají, kde jsem a řečují na stream. A to jsou marňáci. Ty vole, já prostě nevím, co mám dělat. Nevím. A ještě si na mě nabil héčko, víš co? Jasně. Já neprobiju toho tygra. On jede? Jo, jede, ale... To je pár, že se na mě podíval, on mě spotnul, jo? Kámo, tak to má dobrý dohled, ale... To vágu máš na byto? Neprobiju to ani vitamínem, ty vole. Tak jsme šestička prostě, no. Proti tygrovi, že jo? No, ty vole, jak to jde?
To bylo jako zamířím a vystřelím, vůbec jsem neviděl kam. Tak to děje častěji, ty vole. Matej na mě tady jede, když přebíjím, ty vole, to je 20, co to je, to je 7, 8, vole, co to je? Dívej, ne. Pána to krom bylo asi. Mám zaprdelí nějaký lajta, vole, který po mně střílí. Oh, dobře. Svítím. No tak on bude v tom, ten bulldog bude v tom křoví, že jo? Ne, mě svítí ta 3485 ze zvora. Bude, že nám zabili toho velká to ty vole. Ty krásu. To je napínavky na takovým týru. Ne, prohráváme, budu vzadu zalezlej, nikam nejedu, ty vole. A už ale nebude jedu, vole. No je to asi ne, no. Ale to glujte na fotku, ty vole. Jak ty jedeš spotnout na proxy, ne? Jo. Ne, já mu chtěl na mě věc, ale. Stihne mě? Teď jsi měl štěstí, kámo. Od tý 28čky. 28čku někdo vypněte, ty vole. Tam má křový ten hajzlik. Píkneš tam s tím kromvelem? Já už si ale nemám kam škrapat, tak nemám kam. No jasně. Střílí rychle, myslím. Tyhle, to je retard, ty vole. Proč říká na mě ta pěta? No jasně, určitě tam pojedu. Ty jsi tam se sebou zalezli vzadu, ani hovno, vole. Ani hovno, nebudu ti to spotovat. On je mrtvej, jsem na něj. Kdo to psal? No? Vůbec si to tady nejlej z toho. Na zadku levé. Tak, no já mu ten kill nechci dát tomu tomu, že jo, tomu Gandalfovi. Jo. Proto jsem vycouval, no. Tak. Ahoj, Via. A škoda. Je to restaurant bez bowling. Asi ne. A jak protože ti čumí do streamu, ty vole, ví kde jsme a nedokážu nás zabít, tak docela slabota, ty vole. No jo, no, ale tak třeba se teďka jako plácají po prsou, no já nevím. Třeba to byl začátečník čum, jo. Třeba se, třeba toto, nebo nechtíc prostě zapnu můj stream. Prostě jakýhle věci se nedělají, ale tak ať si každý čáhne do svýho svědomí. Dáme zase tu nabušenou pětku? Můžem. Ahoj Osvalde, ahoj, ahoj. Jako vážně nic horšího nebylo. Havrane, proč je to jako nejhorší, nebo vysvětli mi ten pojem, jako, že nic horšího nebylo, nebo ty si máš nějaký zkušenosti nebo něco takového? Tyba, teď nám to losuje něco epického. A to teda losuje, ty vole. No. Kde stojí na kabelu. Ale dám tak do 11:30 a pak končím. Kolik je hodin? 11. No, jo. Dobrý nápad. Tak až bude bitva, tak řekněte. Já tady nastavím další replay. Máš čas, pro nás to losuje, ty vole. Tak. Schodíme. Uděláme. Vložíme, naplánovat, kdy ho dáme, tak 9. je tohle, tak 11. od 3, zase to dáme od 3, tak, jak jsem slíbil, mezi 6. a 7., teda mezi 7. a 8., vložit, tak, publikovat.
Až tady uděláme teda ty základní informace. Stále nic? Ne, ale v chatu máš odpověď. Od Havrana. A jo, hned se podívám. Už jdem. Dáme pravou? Nebo vy pojedete asi doleva, co? No. Ať vidíte, jak se to dělá. Tak, hele, od té doby, co jsem tam já chodil, se to zhoršilo o 1000%. Špatné dráhy, jídlo nic moc. Vím, že za poslední rok se tam střídají kuchaři, jak na páse. No tak on je problém tam sehnat právě kuchaře. A ten best bowling a to patří do rodiny. Takže kritika OK. Ale je pravda, že my to máme teďka jako od ledna teprve, no. Takže... A tam se vaří, jestli se baví o tom bowlingu, jo. Tam kde jsem byl, tak jo. Tam vaří, dobře. Guláš tam byl teďka minulý týden na brigádě, takže jako... Jo, jo. A tam vaří, ty kluci tam vaří docela dobře. Takže Havrane, teď to je jako v naší rodince, no, ten bez bowling. Havran tam chodí, nebo co? No právě tady psal jakože, co tam jako chodilo, tak se to zhoršilo o 1000% a tak dále, špatný dráhy. Tak takhle, já nevím, jak vaří večer, ale ty hotovky, které tam mají to meníčko přes den, tak to mají dobrý vždycky. A navíc za tu cenu, ty vole, to je zadarmo, ty vole. Kam se tady dělá ta M4? Nevím, ale bojím se, musím jít z kulíní do prdele. Ale nepojedu, jsem zavařil s tou půle. Ale Milan jak přikovaný, Milan jak přikovaný. Upřený zrak. Milan tam nikoho našel. Ne, ale nehnul se. Já říkám M4, nic. Byl přesnej, stabilní, důrazný. Jo, to on tak necouná ani krok, že? Vůbec, ty vole. Jemu ty svaly nedovolej, prostě cuknout. Tu M4. Tak ji vezmem, ne? Jo. Pušujem asi, ne? Jo, mrkám na tu 34, i když ta káva 220, no, jedu na tu 34. Už já tady mám nějaký TDčko z boku. Baví mě to, když to dotáhnu tam, kam mám, že věš je nejslabší na tom stroji a stejně ho... Že někdo tohle hajzlíka? Uf, ještě tam je něco za ním. Něco vlevo, jo, na kopci. Tak zase, jo. Jo, je tam M10. Myslím, že teďka jezdí dost často ty M10. Tam nepřijedu, aniž by mě nerozjebal. Já to musím nějak nasvítit, ale musíš mi na chvilku, než tam dojedu. Jo, pojď. Je určitě, že to od nich docela i bolí, ty vole. Jo, obsluha je špatná, to s tebou souhlasím, to jsem vytknul. Když tam jsem já, ty vole, obsluha si nemůžu stěžovat ani hovno. Na obsluhu jsem taky říkal, jakože... Dotahuju. Je to chojovi, ať tam nejde, tam to je 67. Zabit. Ještě něco tam je, no. Kouřilo. To bych musel svítit, ne? To je 67, mě kouřilo. Maximálně zprava toho kopce, že by něco no, bylo. No. To je 7C8 po mě střílel. Cože? Tady jo. Jo, no, už tam střílel. To jedu do kepu. Dobře mu ji nakouřil. Píšu si tě teda do kalendáře, OK. Ne, pivo se měnit nebude a teďka se tam podepsala další smlouva se Staropramenem, takže... Ne, to se musí úplně nechat dotáhnout. Mm-hmm. Takže bohužel, no, staráč je tam, myslím, že tam je Staropramen.
Ano, to bylo dost výhodný, ale. Právě, že je. A vím si, že na jednu stranu je to jeden z největších bowlingů jako v republice, že jo? Jako 12 drah jen tak jako nemáš. Ty vole, špatenka, já si prostě s tou kávěničkou nezahraju, ty vole. Nezahraju. Dobro, žele, tak máme 13-12, takže bych dal jednu čtyřku a pak klikačku. Co vy na to? OK. Tak dám si tu, dám si zase tady toho. No, čtyřku, pardon. Čtyřku a je tam pětka, pěkně mě. Aha. Tak on to umí, víš, jak proto mu to prodávám, že jo? Hoci díky. To já pivo nepiju, takže mě to je asi bůř, co se tam čepuje. No. Já jdu pravou. A vy? Tvé rozbijem to jdem. Pravou nebo levou? Já říkám, my to máme až od teďka od ledna, takže... Pro mě byl jinak zličný také jako zapovězený. A projedu město, vole. Já jdu s váma. Přesedal jsi z YouTube na Twitch? Jo, přesně tak. Ne, půjdu chrápat. Nebo chrápat, mám tady ještě něco na dodělání. A pak až teda jako se půjdu. Jsi ještě můžu mít péro? No, bohužel, no, musím dodělat zakázku ještě. Mám to teda na huláka do města a podržet to, než přijedete. Ty vole, běď. Hápka na to máš? Tak na 3 vteřiny jo, no. Já tam přímo nejsem, to jako není to, to je jako rodičů, víš? Rodinný klenot. To je rodinný klenot, no. Ale jako fakt, jako říkám, nevím, jak vaří večer ten jídelák, jo, ale přes den ty meníčka, jedl jsem tam 3x a 3x mi jako fakt chutnalo. Za 55 korun, ty vole. Když posraná pizza stojí, vole, 170, kdekoliv, ty vole. Jo, tak to je jako... Ale to jako globálně, vlastně celou dobu jsem se vždycky živil tak nějak jako... Co bylo na konečných, nebo po případě někde tamhle Tesco nebo Albert a tak a koupíš si nějaký rohlík se šunkou. A vlastně teďka jak tohleto vynechávám a jezdíme opravdu třeba někam se najíst na nějaký hotovky, tak prostě ušetřím na tom peníze, pokud já se nerozmazuju nějakýma kravinama. A pokud nám si mnohem víc prostě, jo. Na ta pizza, ty vole, tak to je, řekne každý, že jo, kdo chce, vole, podnikat, vole, tak vždycky otevře pizza, že to je voda mouka, vole. Jo, na tom se právě jako... Nejvíc vydělává, vole, no. A lidi jsou schopni dát za pizzu malou, ty vole, 250 Kč, to vůbec nechápu, ale pak jdou, vole, na hotovku do hospody, vole, třeba na játra z rýží a prskají, že to stojí 95 Kč, ty vole, to aspoň kuchař si s tím musí dát nějakou práci s těma játrama, ty vole. Já jsem tomu Churchillovi době nic ne... Ta Churchillovi nic neudělal, ty vole. Myslím, že ten Churchill si pro mě jede. Jo, vypadá to, že prostě jako nasranej. Pojď ještě kousek s tou věkou. No! Vole, je tvoj, ty vole, já jsem mu dal ráno. Tak já počkej, přibývím na gold, ty vole, bych ho mohl probít, vole. To je špatná spolupráce tohle, ty vole. Yes! A jako když ho dostaneš na to kolečko, 37, vole, to je heber, panečku. Narde, vole. Ale musí to jít rád to město, ty vole. Ne, já tady neprojedu, protože ten Mádr se tam vstupnul do té ulice a bude tam stát do konce bitvy. Když se zamiluje Mádr. Kámo, po mě vystřelila nějaká artina, děláš si prdel. A šéf to neprobil. On má na tom ojovi malý dělo. Já si zkusím pokusat skrz brát. Tak si to jde. Dvě jde, oj, to nečekáš, frajer.
dobře ho smahnul, dobře ho smahnul. O, přežil jsem mi tohle, ty vole. Ty vole, Milane, my budeme dávat pluton častějiš, ty vole. Já jsem rytvej, kvůli mě nepokajal. Aha. Sorry bro, kdy jsi umřel? Když mě krmil guly. Guly. Tam to si začal říkat, že přebíjíš, ty vole. Já? Kamole, to, střílí, já. To střílí hrozný aha. Oblouky, ty vole. Jakou kávě jedna, co jsem našel, nechci asi. Ty vole se rád zezadu, jo? On si jde po mně. Kamo, on si prostě pro mě jede. Ne strom, kdo mi ho sem vysadil. Já dingám do toho boku a do zadku. Ne, ty vole! Ale podívej se, prostě se rozjede a jede, ty vole! Guli, kde jsi byl? Hele, Milane, Guli mě nechal chcípnout. Ale to je klasika, já to vidím, co děláš, jo. Guli má malý... Já tady bojuji o život, ty vole, on teď si jde pro celý náš pluton, ty vole. Guli, on má malý dělo, dá ti 160 max, ne? Jo. To čo? A teď je tvůj, ty vole. Co myslíš, že jdu dělat, vole? Hele, on je docela mobilní. Zdrhej, Guli. Zdrhej, vole. To nedáš, vole, zdrhej, vole. Cože? Chce mu ukázat, kde má kanec píču hajzlovi. Ty vole, hustý. Tak, čus, čus, ahoj, Romane. Vole, dobrý. Děkuju za host. Ono už jsem dneska dostřeval o půjčí, kde jsem Vindy hostý huby, ty vole. Jsou se cíle na návštěvu, jo, Milane? Jo, jo, jo. Dávej si syrečky s brinzou za dávkem. Benzíčka z kaštanova. Jo, jasně. A Milan si přijde, hele, dneska mám lůžky, hele, já mám brinzu. Ach jo. OK, hele, tak desítečky. A mám to snickerskou. To Tomáš, ne? Že jo? Tak říkám, že přišel jsem se jdu. Počkej, ty hraješ u Tomáše? Tak to je nejvíc. Já jsem na těch čtyřkách, pětkách stopady vydělal. Jo, tak to je nejvíc. Jdem do toho. Čau, pitomé reklamy. Cože? Takže 20. to cca od 11. Yes, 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 přesně, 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 přesně. Hele, vozil jsem pizzu třeba i za 500. Jako jednu, nějakou jako velkou? A to si tam navymýšleli kraviny, ne? To mi neříkej. A nebo to jsou taky ty vysoký, ne? Ze 4 na 10 trochu skok. No, tak dáme si Artinku, že jako na závěr a ať to tam pěkně jako pokalíme. Prosím tě, než nám to najde to, tak já si tady zase teda nastavím, to máme uložený? Jo. Na 11. OK. Na 11. Aha, tak jo, dobrý. Tak, pak tady máme upravit. Tvoje rychlej internet. No, to je super bitva tady to, jdu doleva. Aha, tak počkej. Cože? A poté rychle nějakou doprava? 11. nic. Já nevím právě, jako měl bych... Jo, 11. Do... ten replay. Jedeš doleva, jo, Guli, jo. Ale když jedeš doprava, jedu s tebou, jo, samo. Takže počkej, takže kopec, jo, mám jistit, jo. On tam mou baťáčkem, že jo. Jo, u Go Home v sobotu ve 2 v noci, 32 za 500 pádě i s dopravou. Ty krávo! No, no, prostě ve 2 ráno, no, jasně, no. Prostě, chceš rád, tak si zaplatíš, no. Přesně, za mouku, vole, vodu a 5 kolečků salámů, vole. No a že ti to ve 2 ráno přivezou, no, tam platíš, no. No jasně, jo. A jeli za lhotky? Oni mají všude možně. No já znám jenom na lhotce a tady u nás. To viděl jenom Jo, nikdy neznám. Je pravda, že já znám taky tyhle ty dvě. Prej, ono jich je hafo, ty vole. Ale jinou neznám prostě, no. Ta prdělovin, tam jsou první. A ještě jako kdyby náhodou, tak jako by na tom bowlingu jako fakt dávají ty kusy kurva po hoce.
Ale víc, ono, když umí hotovky, neznamená, vole, že bude dobrý, vole, na minutky, no. Tak ty vole, ty mě úplně rozstřelili tady, ty vole. Tohle to nezvednu. Artiny? Asi jsem přijel špatně, ty vole. Hele, já asi neumím ocenit pizzu, takže... Nevím, prostě pro mě je to pizza. No, tady asi puknem, bych řekl trošku. My taky chutnají všichni stejně. Jediný, co poznám, tak je, vole, rajčetový základ a smetanovej, vole, a tam... No jasně, přesně. A pak ještě vím, když si dávám polo. Já si dávám capricciozu. No, na té době, na tom jsme jednu dobu ujížděli. Teďka docela... Ty vole, já tady dostanu, vole, od Artiny, ty vole. Tak, mám kuru přeselit, jako já jsem naučil ženu pít kafe, co je se mnou. A jako pálivý moc nemusí, ale už teďka, tak si dávám takovou tu, ten italský salám, on je lehce pikantní. Chorizo nějaký. No, takže postupně jako žena se mnou zvlčuje, no. A Daník ten vůbec, třeba ono, my jdeme a jdeme do Mekáče a Daník jako má rád chili, nebo prostě já jsem ho tak jako naučil na chili, já mám rád chili. A jdeme třeba do Mekáče a on si dává Happy Meal a ona dobrý, tak co to jde, tak s nuggetkama, dobrý, máte k tomu omáčku, asi sladkou kyselou pro malýho, že jo, a mladej, jak si chili. Já jsem Anku naučil rád jíst sushi, olivy, to se ještě nejedla, ona to nejedla hrozně moc, ty vole. Pardele, 39. Jo, je pravda, že na sushi jsme tak, a sushi až od guláše, no, že jsme fakt jako ochutnali dobrý sushi. A od té doby jsme Japonci, vole. Ne, jednou měsíčně si zajdeme na sushi, no. Sushi je prostě důležitá čerstvost, no. Já třeba miluju nigiri, fakt jako úplně jako zbožňuju. Jo. To jsi to poprvé ochutnal s tím tuňákem, ty vole. Jo. Nigiri miluju a pak miluju ty. Kalifornie. Ale tam už potom i různý prostě. Tam už mi to jedno. Kalifornie jsou super, já ho vrátím se zamu. Tak, ty vole, otoč to. Boss. Nigdy je dobrý. Nechutná indická nebo mexická? Jo, indická je taky dobrá. Taky mám rád indickou. Vindaloo. Jo, Vindaloo. Ty vole, oni vždycky... Já si buď to stoupnu tak blbě, že není koho nevidím. Ještě mám rád tu tajskou, tam mám třeba rád zase, když jsou s kokosovým mlíkem ty věci. Pobyť, což se zadu, jo, aha. Jako já jinak mám rád jako pastu. Pastu mám rád jinak, jako když... Guli už to prorazili tam dole, jo? Já už to otáčí. Ach jo, byla dobrá hra, ty vole. To byla ale dobrá hra. Strade Ital, takže mít Itala v kuchyni je moje boží. To si jo. Počkej, ona tady ta E75 to vyhrála, jo. Tak to jsme v prdeli. Guli, musíš sem. Já už nemůžu nikam. Kdyby ten Evil tam najel, tak má všechny... Už dostal bod 15 leva. No už ho aimím. Ale nic nezaručuju, chápeš mě? Bod typa, bod 15, ty mě rozebírají. Ještě rozebírají, ty? Ne, ono... Tady vzezadu děláš si prdel. My jsme mu nechali prostě pár hápek, ty. Ty vole, tam ještě ale jsou, ty vole, takže jako bychom mohli ještě něco udržet, ty vole. Tohle netrfím, že ho to véze to. Ne. Škodovka je mrtvá. Ten Emil, vole, co tam byl, ten byl úplně na hovno. Ten se otočil, vole. Ten by měl ze zadu držet typa, vole, tak se otočil po tej vodi do prdele, vole. Úplně k ničemu ten Emil tam byl. Bal to pál, díky. Já na něj nemůžu. Přišlo mi, že někdo tlačil chvíli mojí mrtvolu, ale nejsem si úplně jist.
Ten Petr furt žije s těma hápkama, jo. Dobře, no. Byl to prodal, ne? Komplet. No, oni se ho tady pohodila ta T49 dvakrát, no. Retard. Ach jo. Tak. Jo jo, taky mám rád, jakoby, já si to wasabi rozpouštím v sojovce a pak namáčím. Prostě na chčír. Už bych si zase něco objednal. Tyba, jak je dostávám, a nesmím. Ta 49 si pro nás pojede, ne? Jo jo, ten si pro nás jede. Tak, poslední hra, přesně tak. OK, dobroš. Tak, to bychom měli asi všechno teda. Okidoki. Fajné, hele, mějte se tady hezky. Kluci, já vám děkuju za stream. Děkuji. Vy se mějte hezky, uslyšíme se za 14 dní. A ukázal jsem vám plán, jak jsou nastavený videa, jak budou vycházet. Co hlavně bude vycházet, takže víte, jaký stroje budou vycházet. A tak. Dobroš, za mě všechno. Dobrou noc. A zkusím ještě tak dávat něco na Instač, uvidím, jak to tam bude s internetem a tak dále. Takže smějte hezky a čus. Čus. Čus.